dělat v listopadu a lidi budou mrznout na dopravy, která objížděla Vyšehradský tunel. Takže jednoznačně si myslím, že toto platí. Co se týká koncepce, tak já si myslím, že jedna koncepce je, řekněme, programové prohlášení té rady. To je zásadní koncepce pro to město na ty 4 roky. A samozřejmě potom by do toho měly zapadat výběrová řízení na příslušné posty v celé hierarchii, co se týká hlavního města Prahy, a ty by měly samozřejmě reflektovat tu základní koncepci a od toho odvozovat tu koncepci řízení. Takže na tuto samozřejmě odpovídám, že ano. Petra Konická. No, já jsem se tady protože jedna věc jsou servisní organizace, nakolik jsou odborně zdatné, politicky nezávislé, například TSK. A druhá věc je, co jsme už se dotkli toho v předchozích tématech, a totiž, jak se k tomu rozhodnutí dojde a jak se připraví. A tam si myslím, že to není tak ani tak na městských firmách, jako na tom, aby Rada hlavního města Prahy dobře tu debatu moderovala. A najala si externí firmy na oponentury a aby ti odborníci externí, nikoli zaměstnanci města, zprostředkovaně věděli, že to, že napíší posudek kritický nebo zamítavý, neznamená, že příště už to zakázku dostanou, jak se to jedné významné firmě opakovaně v Praze stalo. A to, že má být ředitel velké městské firmy vybrán v výběrovém řízení a má být rekrutovaný, to o tom se skoro nebavila, to je samozřejmost. Ale důležité je jaké zadání dostane. Nejsem si jistá, že by ho měl vytvářet. A ještě se trochu vrátím k zastupitelům. Po dnešní debatě a po volbách se může stát, že noví zastupitelé budou zahrnuti stovkami kvalitně připravených dokumentů, ale nebudou mít někdy přečíst, protože většina zastupitelů jsou tzv. Neuvolnění zastupitelé, kteří to dělají po večere. A těžko v takto nastavených pravidlech je očekávat, že se vám zastupitelé budou ke všemu a erudovaně vyjadřovat. Takže tam je pak potřeba také nastavit například taková pravidla, že každý výbor bude mít nějaké uvolněné zastupitele, kteří v tom výboru zkrátka budou odpovídat o to, že ten výbor se nějakým způsobem vyjadřuje k těm materiálům, že bude mít například zastupitel nebo výbory rozpočet na to, aby se nechal udělat svoji analýzu, aby se poradil s odborníky, které on osloví. A tohleto zázemí sice sebou nese nějaké prostředky, ale zároveň ve výsledku může ten veškerý provoz města velmi, velmi zlevnit, protože ta rozhodnutí budou zkrátka kvalitní a co už se například v urbanismu traduje jako stará známá pravda, že čím dražší projekt nebo ta příprava toho projektu, tím je pak levnější ta realizace. Tomáš Beček? Víte, to je otázka, na kterou se ne úplně jednoduše odpoví, na jednu stranu, na druhou stranu se odpoví jednoduše. Já se tady bohužel musím ztotožnit s panem Březinou, protože prostě politické téma to je. A víte, nejen v dopravě, ale i v územním plánování, my si tady můžeme teďka trošku jako nalhávat, dáme to do rukou odborníků. Já jsem vědecko-pedagogický pracovník na univerzitě. Nebylo by nic víc můj sen, kdyby město nějakým způsobem spravovali odborníci. Já otázku tu za jedničkou pokládám, já bych na ní odpověděl. Ježíši Kriste, to ještě není. A já bych byl moc rád, aby všude byli odborníci. Já bych byl moc rád, aby to prostě běželo na co nejlepší nějaké bázi, ale prostě tu politiku z toho nelze odstranit. Když si vezmete, to může být třeba útvar rozvoje města, ano, ve chvíli, kdy je ředitel jmenovaný politiky, tak prostě je těm politikům bohužel nějakým způsobem zavazán. My jsme na to zkusili najít nějaké řešení, že uděláme nějaký tým lidí z univerzit, kteří vyberou tohoto člověka a rada ho pouze schválí.
Možná se to třeba u tohoto útvaru povede. U ostatních organizací, kde prostě ten ředitel je jmenovaný radou anebo zastupitelstvem, tady se omlouvám, prosím vás, ve chvíli, kdy jsou ty politické strany v radě, tak jsou zároveň zastupitelstvo. To je přece úplně jedno, že se něco předá do zastupitelstva, něco zůstane v radě. Když je většina v zastupitelstvu, tak se to prostě schválí tak, jak tady. To teďka vidíme, jak to běží. Kdo byl na prosím zastupitelstvu, tak prostě se tam zvedá 42 rukou a jede to jak po másle, není problém. Ano? To znamená, je úplně jedno, jestli se tady budeme bavit o tom, že dáme nějaké pravomoce zastupitelstvu ve chvíli, kdy je většina v radě i většina v zastupitelstvu. To nic neřeší. Jediná možnost je bohužel ta, že prostě musíme jednou za čas vyměnit stranu, která tam je, jednou za čas to nějakým způsobem se musí prohodit, zaplať panu, že existuje nějaké křižkování, že pokud víme o té osobě, že tam má zakázky, že tam má firmu, tak tam prostě nemůže přijít. Je to trošku co je vejce a co je slepice, ale bohužel prostě tu politiku z toho neostříhneme. Byl bych upřímně první, kdo by hlasoval pro to, aby to vedli úředníci, ale nejde to. Kdo studoval politologii a tak dále, ví, že prostě bohužel. To můžu doplňující dotaz. A může teda politik říkat, že na tý křižovatce budou dva pruhy a ne jeden? Je to stejná věc. Mám odpovědět přesně na tuto otázku. Byl bych rád, kdyby to tak nebylo. Takže závisí to na tom politikovi, protože ve chvíli, on kolem sebe získá tým lidí, kteří mu to pak ještě nějakým způsobem odsouhlasí a tak dále, není problém. To znamená, je to o lidech, bohužel o férovosti a tak dále. Takže na hranici. Samozřejmě, tak to je neustále hledáno. Samozřejmě. Pan Kousek, jestli k tomu chce. V dopravě bych se k tomu nerad vyjadřoval, ale ten územní plán se samozřejmě týká například architektury a podobných věcí a já to považuji za naprosto klíčovou věc. No, když si někde, tady vidím často, že se uvažuje o stavbě nějaké budovy, řekněme, na nějakém území. Tady je potřeba dlouhodobý plán, co na tom území chci mít, chci tam mít prostě volnočasovou aktivitu, chci tam mít takový druh bydlení, chci tam mít jinou věc a podle těchto kritérií potom tam implantovat takovou a takovou budovu, tak a tak vysokou a tak dále. Takže tady to považuji za absolutně nejdůležitější věc. Díky, asi k tomu možná ještě dojde, prosím. Rychlé téma. Zrušíme Masarykovo nádraží, myslím, že odpovědi budou velmi rychlé, jenom poukážu na tenhle obrázek. Když se uvažovalo o tom, že by tam to Masarykovo nádraží bylo zrušeno, tak vznikly územní plán v tom konceptu, jsou dva nové tunely železniční z Vršovic a dva nové na Smíchov, které by měly nějakým způsobem nahradit to Masarykovo nádraží. Prosím dále, jenom abyste viděli. Takže zasadíte se o zachování Masarykova nádraží a také o to, aby pozemky nebyly prodávány investorům, pokud jsou v majetku státu nebo města, a vožňována výstava i v místech, kde z hlediska dopravního zatížení není příliš vhodná. A nebo naopak jste pro posílení průjezdného modelu železnice v Praze. Prosím o stručné odpovědi a začnu tady panu Věčkem. Masarykovo nádraží rozhodně chceme rušit. Myslím si, že hlavové nádraží je nádraží, které do města, které moderní metropole prostě mají a je to hodná věc. Ve chvíli, když chcete bojovat veřejná doprava versus individuální, kde se jedná o minuty, tak prostě přestup z hlavového nádraží je rozhodně to, co by mělo být zachováno. Průjezdný model, ano, nicméně prosím vás, nechtěl bych tady slibovat nesplnitelné železnice, jsou České dráhy a Správa železniční dopravní cesty, to znamená, jedná se o dohodu s Českým dráhami a se Správou železniční dopravní cesty. Město nebude mít peníze na to, aby vždycky se objeví nějaký názor, že pomůžeme s financováním a tak dále. Budu moc rád, pokud se nedej bože stanu zastupitelem a uvidím tam bokem odložené peníze na investice, které pomohou Českým dráhám. Budu moc rád, ale obávám se, že to se nepodaří. Já myslím, že průjezdní model není v rozporu s zachováním Masarykova nádraží. Já bych ho nejen zachovala, já myslím, že na čase ho zrekonstruovat. Když se na to nádraží přijete podívat, my se všichni jako výčkáme, považujeme ho za něco mimořádného jenom proto, že je tam věc, která jde na západě samozřejmá, protože máte zkrátka hladký až bezbariérový přechod mezi tramvají
železnicí a metrem. Takže tady toho nádraží zrekonstruovat, aby vypadalo o něco lépe než teď, a průjezdní model rozhodně ano. A s tím financováním je to jednoduché. Železnice může v Praze nabídnout lepší službu než v mnoha případech metro, které si Praha platí zásadně sama. A investovat do železnice je levnější jak těch investičních, tak provozních výdajích. Takže myslím, že by Praha měla podílet na financování železnice.